spoluobčané. Politický, ekonomický a morální stav naší republiky vyžaduje, aby do zákonodárného procesu Poslanecké sněmovny vstoupily nejen nové tváře, ale i nové koncepce a nové politické strany. Nové svou připraveností, ale tradiční a osvědčené svými názory a přesvědčením, které reprezentují. Česká pravice a její konzervativní zaměření se neopírá jen o to, co podle některých platilo kdysi, ale o to, co podle nás ve slušné, svobodné a demokratické společnosti platí trvale. Páteří našeho politického a občanského jednání je nespochybnitelná jistota o morální nadřazenosti svobody a demokracie, o suverenitě státu, o pevném a srozumitelném právním rámci každodenního života, o skutečném tržním hospodářství jako zdroj obecného blahobytu a jednoznačné vědomí, že patříme a musíme patřit do společenství prosperujících a demokratických států západní civilizace. Míra našich možností realizovat koncept společenského rozvoje české pravice se bude odvíjet od velikosti mandátu, který nám jako voliči svěříte. Odmítněte extrémisty a dnešní politická klišé, že vývoj mohou ovlivňovat pouze tzv. Standardní parlamentní strany. Uvolněte svým hlasem cestu pro nové myšlenky. Nové sice u nás, ale bezpečně prověřené vývojem civilizovaného světa. Učiňte konec přešlapování na místě, neváhejte se postavit proti chaosu a rezignaci. Zvyšte volební a politický potenciál moderní a věcné pravice, dejte důvěru české pravici a budoucnosti republiky. Všichni na jedné lodi jsme, českou pravici.